Zdravím všechny na Frekvenci 1. A tak jsem přemýšlela, co bych vám teď po týdnu řekla, jaký jsou tady novinky. Tak zásadní novinka je, že jsem objevila modelingovou agenturu, která je, nebo která by se mnou ráda spolupracovala. Takže teď jsem ve fázi, kdy dělám na tom, abych dostala pracovní povolení, což už tak napůl mám přislíbený, takže si raduju, že nebudu pořád jenom sedět doma. Jako nečekám žádný zázraky, samozřejmě jsem nohama při zemi, ale těším se na to, že bych aspoň čas od času mohla opravdu začít trošku něco dělat. No a jinak už bydlíme jako lidi, máme sedačku, už máme i postel, takže nechrápeme na matraci, jako jsme spali doteď. Pomalinku se zabydlujeme a fakt musím říct, že Calgary mě baví, líbí se mi tady. A myslím si, že to tady bude fajn. Uvidíme ještě, jaká bude zima, ale tak to nebudu předbíhat. Jo a mimochodem zase mám vzkaz pro kritiky, ty, co jsou samozřejmě vždycky nejvíc inteligentní. Že někde jsem postřehla, že někdo mě kritizuje za to, že jsem úplně blbá, že si neumím poradit a neumím koupit sirup na kašel, tak prosím vás, tak blbá zase nejsem, ale až budete stát u regálu, kde těch sirupů bude 30 druhů, tak jsem na vás děsivě zvědavá, jak vám to výborně půjde. Mně jako se líbí, jak jsou všichni pořád strašně chytrý a přitom furt všichni sedí doma na prdeli, akorát kritizují od počítače. Takže pro kritiky mám vzkaz, ať si trhnou nohou a pro vás, co máte radost, když se někomu daří, mám vzkaz, že se mám skvěle. Tak zase příště, ahoj, na Frekvenci 1.